takže tým odstřelovačů jako poslední. Another raid against the Nazis. I have to clear out a Nazi outpost and infiltrate the Chernaya station. One of our scouts is coming with me this time, but he has a mission of his own. So we'll be working separately most of the time. Okay. To je nějaká nová puška. I heard you're a great shot, so here's your chance to show off. It might be a piece of cake with a weapon like yours. I wish we had more of these babies. I'd give you some help, but I'm sure you'll handle it on your own. Doufám, že tohle bude blíž, tahle mise bude blíž původnímu Metru Last Light. Ta knihovna byla super. Ježíš, já mám tenhle hnus jako sekundárku. Ta knihovna byla super, ale... Chlapek tam někoho vraždí. Ale potom to bylo jenom běhání a hledání věcí a nebylo tam nic novýho, no. Předpokládám, že pak už se nic zvláštního neděje po tom, co člověk všechno najde. Ale jak jsem říkal, možná se k tomu ještě potom někdy vrátím, no, ale... Moc si nemyslím popravdě. Tady je levitující nůž. OK, střechu a věže chceš vyčistit, jo? Kolik se do téhle srandy vyjde nábojů? 5, OK. Co mám vůbec za věci? Mám dva vrhací nože a tím to končí. OK, tady je jedna věž. Tady je druhá věž. Tamhle třetí věž. A ještě jsi říkal střechu. Tam je jeden chlápek. Tam je, jo. To je taky jenom věž. Tady vidím jenom jednoho chlápka. Tak, počkám, až se zastaví. Wow, ty náboje cestují docela dlouho teda. OK, ještě věže teda, jo. To nevím, jak si toho nevšiml, ale dobře. Ale nemám zase tolik nábojů do téhle srandy. Ještě někdo v té vzdálené věži? Jo, to nevím. Buď to není, nebo se nevykresluje. Vyčistí vnější perimetr, aniž bys vyvolal poplach, fajn. To budu muset vystřelit všechno, co? Tady svítí nějaký oheň, ale tam to nevypadá, že by něco bylo. Vypadá jako chlápek, ale to není chlápek. Vy jste tam dva. Teď nevím... Zvládnu zabít jednoho z nich bez toho, aby ten druhý zavolal poplach. Co se ti nezdá, že jsem všechny věže a střechy vystřílel? Nebyl to náš plán? Možná, že tam je chlapek a jenom se nevykresluje. Mám všechno na nejvyšší detaily? Grafika mám. OK. Možná, že ještě někdo je někde na střeše. Světlo nejde zničit. Dobrý vědět. Všechny jsem už dostal, hele. Říkal jsi střechu a věže. Na střeše nikdo, na věžích taky ne. Nevím, no, tak budu prostě čistit ty chlápky dole a uvidíme, jak to dopadne. A ještě někdo? Přinejmenším ještě jeden. OK, dobře. Tak jo, tak byli všichni na těch věžích a měl jsem to jenom vyčistit dole. Do té budovy. Není to zase tak daleko, no, otázka je, co nás potká na cestě. Zajímavý, mě to ani nenechá vzít AKčko, OK. Takže ta hra teďka chce, abych měl tlumený zbraně. OK. Božně krejt, nebo? Jo, tomhle kabelu se zbavil. Ují. Jo, a teďka budeme v téhle rozbitý budově čistit nácky, jo?
OK. Dobře. Takže měli bychom na to jít chytře. Já myslím, že jsem ale ještě na nejlehčí... Ne, nejsem sem na hardcore, dobrý. Nezapomněl jsem to přepnout. Jestli tam byly více jak dva, tak mám kurevský problém. Nebyly. Všechno je dobrý. Možná by bylo fajn, kdyby mě nedali tu nejhnusnější zbroň ze hry, no, ale dobře. To už je vedlejší, přesto už se nějak přenesu. Hele, filtr. To je vysoko. No, zase tak vysoko to nebylo, to se mi jenom zdálo něco. Nedus se chlápku, nebo je vyměníme filtr včas. Kolik zbývá? Nevím, protože na to nevidím. OK, tak nahodíme nový teďka. Když už se začínáš dusit. Tady to můžeme vypnout, nevím k čemu to bude. Jo, a teď se dostáváme dolů. Nacek nalevo. Spadni dolů. To je ono. Takhle se profesionálně schovávají těla. Ta sniperka není vůbec špatná. A myslím teda, že zatím ve všech těch misích byly zbraně, co jsme jinde neviděli. Ne, vlastně ne. V té knihovně nic nebylo. OK. Tam to svítí červeně. Ale asi není moc moudrý skákat dolů. Radši to vezmu tady po žebříku. Jak jsem na tom s municí? 20 a 62. Jde to no. Mohlo by být líp, mohlo by být hůř no. Tak jo, co se nám tady zapsalo hezkýho? Vyčistí budovu, OK? Pokusím se. Někdo bude tady nalvo, slyším, jak se tam píská. Nepamatuju si, čím se házely házecí věci. Pomocná zbraň T-čko. Čím se házely házecí věci? Teď jenom, aby mě nikdo nepřekvapil, nebo do pušky. Máte tady strašně moc světla na můj vkus. To nebudu pouštět teďka. To by asi nebylo moc rozumný. OK, a tady už nic. Takovýho světla. To byla moc hezká střela, musím se pochválit. Střela nebo trefa? Co se říká? Já popravdě teďka to sám nevím. Možná to je taky tím, že jsou dvě ráno a už jsem unavený. A protože jsem teďka dvě hodiny pobíhal po knihovně jako magor a hledal různé věci a byl přitom posraný strachy. Ty zněl něco zajímavého. Ale nenechá mě to ta hra vzít. Co to je zač? To je brokovnice, to je Saiga. Pak mě to docvaklo. Tak já si nebudu moc chytrý sprintovat. A něco syčí. Jo, to je lampa, OK. Jsem se bál, že to jsou ty pasti s těma granátama přivázenýma za provázek. A něco tady hezky skřípe teda. Taky jsou někde dva chlapce, já netuším kde. A neměl bych se takhle přibližovat k tomu světlu. A, znovu se slaníme, OK. Nejdřív se ale postarám o tebe.
A o tebe? Kdybych neminul? Ne. Game over. Už se mě povedly jiný věci. Já nevím, co melu, sorry. Už jsem unavený, neměl bych rád video hry takhle pozdě. Hlavně když jsem stával brzo. Pryč s tebou. Pryč s tebou. Přepadnu dolů? Ne, nepřepadnu. A pryč s tebou. Dobíme si. To byste byli vy dva. Ta sniperka vypadá, že zabíjí na jednu ránu, i když to není zásah do hlavy, což je fantastický. Hele, ty běžíš pro alarm, ty bastarda. Teda neprojde. Snad to byli všichni. Uvidíme. Možná jsem se mohl ještě jen tak pro jistotu nabít tu odstřelovačku. Každopádně slezeme dolů. Žebříky v metru mě trošku tak matou. To je vždycky. Vždycky S-ko leze dolů a V-čko nahoru. Já jsem spíš zvyklý, že když se dívám dolů a držím V-čko, tak leze dolů. A když se dívám nahoru a držím V-čko, tak leze nahoru. Takže vždycky začnu líst špatně, než si uvědomím, že to dělám špatně a opravím se. Tak jo. Tudy prý. A? Co pak nás čeká tady? Dveře. A chlápek. Ahoj. Šikula. Se převlíknu. To byl ale hodně krátký level teda. To byl možná až moc krátký level. Nevím no, jaký mám dojmy z tohle DLCčka. Bylo to takový divný popravdě. Je to takový náhodný, nemělo to žádnou strukturu. Ta knihovna byla moc hezká ze začátku, než to potom bylo jenom běhání o věcech pro věci a to jsem ani teda nedokončil, no. Ta první mi se byla retardovaná, to byla sračka, o ty se nechci ani bavit. Tahle třetí byla moc hezká, ale byla moc krátká, no. Když to je to. První mi se byla totální sračka, ta druhá byla moc hezká, ale potom to bylo jenom o tom samém. A ta třetí byla moc krátká, no. Tak nevím, uvidíme, co nám přinesou s těma dalšíma DLCčkama. Zahráme si za nějaký z těch hlavních postav. A potom dostaneme ještě jednu bonusovou misi, tady pavoučí doupě. Nemyslím si, že budu dělat něco... Ne, že budu dělat něco tady na ten vývojářský balík, protože to nezní moc zajímavě. Tento balík obsahuje místnosti, kde jsou k dispozici všechny zbraně metra. OK. Dobře no, tak ať jsou, ale to není něco, co by mě osobně zajímalo. Nevím no, nebyl jsem z tohohle DLCčka zase tak moc nadšený. Každopádně uvidíme no. Až vyjde další, tak ho rozhodně taky budu dělat a myslím, že to bude prozatím všechno. Díky za sledování a mějte se hezky.